Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Naladili jste si Svobodný vysílač, máme něco po 19. hodině, jsme tu opět zpátky s našimi pravidelnými programy v pondělí, ve středu a pátek a od mikrofonu vás jako vždy tradičně zdraví Vítek. Dnes si povíme o situaci po kanadských volbách v říjnu 2019, prozradíme si něco o přeslušnělých a frustrovaných mileniálech, stále kýmsi zraňovaných menšinách nebo pohlavně neukotvených gender fluidech. Co je takzvaný bezpečný prostor, neboli safe space, aneb likvidace polemiky a vytěsňování nepohodlných názorových platform. Okomentujeme kult zesměšňování bílé rasy a takzvaný kanadský boj proti bělosti, neboli whiteness, tak toto přesně zní. Připomeneme si i ale výročí úmrtí posledního bankéře se svědomím, který se jmenuje Alfred Herrhausen. Tento bývalý šéf Deutsche Bank chtěl oddlužit postkomunistické země, ale angloamerické finanční kruhy nás zadlužily sérií nesplatitelných půjček. Tyto kruhy proto podnikly na Herrhausena bombový atentát 7-kilovou trhavinou v pancéřovaném voze těsně po pádu berlínské zdi 30. listopadu 1989. A právě minulý rok jsme slavili 30-leté výročí jeho smrti. Herrhausen jednoduše musel zemřít, abychom se stali finančními vazaly nikdy nesplatitelných půjček a samozřejmě jak jinak u těch správných bank. Nejenom o tom si budeme povídat v dnešní večer a proto u nás vítám opět už vlastně po 11. zrovna před pár dny jsem to počítal. Láďu z Kanady, Láďo, vítej u nás. Zdravím Vítku, zdravím posluchače, víš, toto já jsem ani netušil, kolik toho bylo. Já jsem si právě dělal různou evidenci právě pořadů ohledně složek a třídění do skupin a tak dále. Právě na to jsem narazil a udělal jsem si na tebe takovou složku, ne teda v rámci STB složky, to asi si nic nedělal před listopadem 89, tady v České republice na tebe asi kompro žádné není, ale složku v rámci YouTube a i v rámci mého disku, kde si zálohuju ta data, tak jsem právě došel k číslu 11, takže po 11. tě tu vítáme. A chtěl bych se tě ptat, co je u vás nového v Kanadě, zejména po volbách v říjnu 2019, kdy opět vyhrál staronový premiér Justin Trudeau, ale ta vláda, kterou sestavil, je menšinová, tak jak se mu vládne v menšinovém kabinetu po pár měsících? Vlastně máme únor. Co musím říct, že v podstatě žádné změny nejsou vidět a je ticho po pěšině takzvaně. Nic zásadního nějak moc se neděje. A očekával jsem, že bude velký tlak v jeho dalších policies, takzvaných konkrétně migrace, ohledně migrace a tak dále, ale vypadá to, že se jakoby nic neděje pořád. Myslíš, že ani lidé nechtějí změnu? Žádnou změnu nechtějí lidé? Nebo to je tak, lidé, že... lidé změnu chtějí, v každém případě. Oni totiž takto, ty volby v podstatě vyhráli konzervativci, ne Trudeau a liberálové. Když se podívá člověk na mapu, na mapu Kanady, politickou mapu Kanady, kde převažovaly hlasy pro liberály, kde převažovaly hlasy pro konzervativce, pro nové demokraty, pro Black Quebecois, což jsou z Quebecu, a pro teďka byla nová strana, a teď si nemůžu na to vzpomenout, nechci teď šahat tady na počítač. Založil ten, co odešel ze strany z bloku Black Quebecu, tak založil svoji stranu People's, myslím, že se to jmenuje People's Party, People's mm-hmm. Party v Canada. Tak na jako, té mapě když vidět... Jako by ty ostatní strany nebyly pro lidi, že tady to je jediná pro lidi, oni si tak honosně nazývají jako strana pro lidi, jo. A pro koho jsou tak. Ty ostatní strany? No, musím ale podotknout, že onen člověk, možná, že si vzpomenu na jeho jméno, onen člověk je v podstatě, dalo by se říct, nejotevřenější politik, který se nebojí promluvit a pojmenovat věci, poněvadž jsem s ním viděl několik rozhovorů a ten tvrdě kritizoval politiku, tu migrační politiku do Kanady, mm-hmm. protože v Quebecu vlastně byli nejvíce, dostali největší ráno, protože tam přes tu hranici do Quebecu a do Ontária chodilo nejvíce těch ilegálních emigrantů v uvozovkách emigrantů,
z Ameriky přes hranici americkou, kanadsko-americkou. Takže tam byli v Montrealu a v těch ostatních městech, tam dostávali docela dobrou ránu, protože tam jim chodilo denně, já nevím, stovky nebo tisíce možná lidí přes hranici. A oni je tam museli ubytovávat, teď tam začaly velké problémy, že hotely byly plné a tak dále. Takže Quebec začal být na to dost alergický, no a tento člověk, tento politik vlastně o tom začal otevřeně mluvit, no a samozřejmě okamžitě se stal fašistou a rasistou a já nevím čeho všeho fobem, takže ten je docela... To je docela solidní, nejsolidnější člověk. Nicméně, on teprve tu stranu otevřel, založil minulý rok, ale i přesto měl dost velké, na to, že byl nový, tak dostal dost hodně procent. Nicméně, když se podíváš na tu mapu Kanady za poslední 4 období volební, tak je vidět, jak se ta červená barva, to jsou liberálové, tak jak se ta červená barva z mapy Kanady postupně stahuje a rozrůstá se modrá, to jsou konzervativci, a oranžová, to jsou NDP, noví demokraté. Socialisté, jakoby. No, noví demokraté, no, jako jo. Se to jmenuje, a New Democrat Party. Uh-huh. Takže tam je vidět, tam byla vidět jasná změna. Nicméně Trudeau, když se dostával do vlády, tak sliboval, že se změní volební systém. A já to tady nebudu rozvádět, protože to je spoustu technikálií, ale v prostě a dobře ten volební systém nebyl nastavený tak, že by si vyhrál, že by vyhrál prostě ten, kdo má nejvíce hlasů a tak dále. Jo, bylo to zkombinováno a Trudeau právě, když porazil tenkrát Stephena Harpera z konzervativní strany, tak když byly volby, když byl volební boj, tak on právě říkal, že on změní ten systém, aby byl ten systém férový, ten volební. No, takže vyhráli liberálové tenkrát, že Trudeau se dostal k vládě a nic systém se neměnilo. Systém je stejný. Ano, já jsem to předpokládal. A právě tento nezměněný systém vlastně umožnil liberálům, umožnil Trudovi zůstat prime ministrem, kanadským premiérem, i když v podstatě, když se spodíval na procentově, kolik procent celkem dostali konzervativci a kolik procent celkem dostali liberálové, tak konzervativci dostali více hlasů v Kanadě než liberálové. Takže teoreticky, jako podle selského rozumu, vyhráli konzervativci. Ano. Nicméně, liberálové jsou jakoby pořád u vlády, i když jsou teďka jakoby minoritní, mají menší podíl a konzervativci mají daleko více hlasů, daleko více síly a noví demokraté také, takže možná toto je důvodem, proč se vlastně nic zásadního neděje, protože teď je tam velký protitlak proti liberálům a jejich politice. Takže je možné, že právě z toho důvodu se nic neděje prozatím signifikantního. Jako. To je vždycky zajímavé, jak v Kanadě, tak i v Evropě, třeba v Itálii, jak ti liberálové sluníčkáři vždycky se jim podaří nějakými zákulisními intrikami, technikami za oponou vždycky to tak nějak vyhádat, vyhandrkovat, vykšeftovat, vyhandlovat tak, že vždycky se u té moci udrží zuby nechty, nějak to obejdou, složí. Vždycky ti liberálové, byť mají třeba menšinu, byť jsou menšině, a ta jejich moc slábne, tak oni to vždycky tak nějak vyhandlují těmi zákulisními intrikami, takže prostě u toho koryta, u té vlády v rámci koalice složení a premiérského postu právě pocházejícího z řad liberálů vždycky u toho zůstanou. To je neskutečné, jak oni to vždycky dokáží. A myslíš, že skutečnost, proč liberálové nejenom zvítězili, oni zvítězili konzervatisté, jak jsi říkal, ale proč liberálové opět sestavili byť menšinovou vládu, tak ten fakt je ten, že opět tu neexistuje žádný politik, kterému by se podařilo prolomit tu hradbu tabuizovaných otázek ohledně genderu, ohledně menšin, migrace a podobných dalších témat. Byť si hovořil o tom člověku z Quebecu, který sice ta témata jaksi otvírá, ale pořád to není taková ta průlomová vlna, která by šla napříč tou Kanadou, jako se ve Spojených státech stalo v podobě Donalda Trumpa, nebo když porovnáš Spojené státy a Kanadu, je obyvatelstvo, nebo řekněme národní mentalita těch starousedlíků Američanů a starousedlíků Kanaďanů
nějak výrazně rozdílná v tom, že se zatím v Kanadě nepodařilo zmobilizovat síly, které by postavily na hlavu všechny ty liberální nesmysly. Tady bych se možná vrátil k tomu, co jsem kdysi říkal v některém z našich minulých rozhovorů, když jsem porovnával Ameriku a Kanadu, protože pro posluchače, kteří třeba jsou noví a neslyšeli naše pořady předtím, tak já jsem žil částečně v Americe a teď v Kanadě, že? Uh-huh. Vlastně už tento rok to bude výročí, kdy vlastně jsem strávil polovinu života v Čechách a polovinu prozatím svého života tady na tomto kontinentu v Americe a v Kanadě, že? Já jsem odešel v 90. letech z Čech. Takže jako jeden z pána si odešel v 90. letech, většina odcházela před listopadem 89 a ty si odešel v 90. letech, ale taková ta vlna tady byla lidí, kteří právě zkoušeli své štěstí v Spojených státech, ty si to štěstí našel. No, jako já jsem kdysi plánoval ještě za komunistů, že půjdu do zahraničí tak jako tak, ano, jako ta, co jsem ještě, to se nevědělo, že komunismus skončí, jo? Takže já bych byl jedním z těch, kteří by pravděpodobně se stěhovali za komunistů také, protože mě to vždycky lákalo a vždycky jsem snil o Americe jako každý a tak dále, že? Takže byla jenom náhoda, že když jsem byl na vojně, tak vlastně komunismus skončil. A takže potom byly ty dveře, dá se říct, otevřenější, že? Ale co jsem chtěl říct, tak Kanaďani, americká mentalita, kanadská mentalita je trochu jiná, že jo? Dalo by se to shrnout tak, že Američani se Kanaďanům smějou, že jsou to komunisti, že máme tady sociální systém a zdravotní systém, jo, pro lidi, zatímco v Americe to nemají a Američani se kohoutí a pyšní tím, že tady se musíš starat o sebe, tady to není, že se bude o tebe stát starat a někdo tady prostě děláš sám na sebe, staráš se o sebe, tak to má být. No tak to má být do té doby, než se jim něco stane a zjistí, že zbankrotujou. Potom začínají plakat a potom začínají protestovat a začínají se divit, jak je to možné, že to není tak férové. Že to není férové, tak. A Kanaďané zase se dívají na Američany jakožto na potrhlé bratry, na člena rodiny, který mu přeskočilo, který ze sebe dělá nevím co a který nemá dostatek rozumu. Jo, když se tady bavíš s Kanaďany, tak ty vždycky kroutí hlavou nad Američany a nad tím, co se tam děje. Že jo? A ten tlak toho liberálního směru na politiky tady v Kanadě tak je hodně velký a je to právě tou kanadskou mentalitou, že ti Kanaďané jsou takový více jakoby lidumilové, více jakoby pro společnost a taktéž jsou ve velkém dbají na to, aby se nikomu neublížovalo, aby se nikoho ani slovem nedotklo a tak dále, jo, takže ty liberální myšlenky tady v Kanadě mají daleko větší zázemí než v Americe. A právě proto si nikdo tady z politiků nedovolí tak otevřeně mluvit jako ten politik z toho Quebecu. Protože v podstatě pro jejich konstituenty, těch politiků, by to bylo velké mínus a tito politici by nemuseli v příštích volbách vyhrát, takže tyto názory mezi politiky se, názory, myslím, jakoby konzervativní se moc neprotlačují. V konzervativní straně ano, ten vedoucí konzervativců Andrew Scheer, tak ten v podstatě dělal tady takové věci, že když byly ony pochody Pridey, říká se tomu Pride taky v Praze, taky myslím, že? No, taky Pride. Otava Pride, nebo já nevím, jak se o tomu... Jo, takže tady byli, oni to tu mají ve všech městech dneska už, je, takže když byly ty Pridey, ale ten hlavní, ten velký byl tady ve Vancouveru, tak všichni politici samozřejmě povinně se tady objevili a mávali vlaječkama duhovýma, usmívali se, že oblečení, objímali se tady s kreaturama zajímavýma, ale Andrew Scheer se neukázal. A strašně ho poplivávali všichni, že jo, to byla prostě munice pro liberály a tak dále, tak začali po něm, jakože je fob
a nevím co všechno, že on to udělal právě párkrát, takhle ukázal, vlastně jediná konzervativní strana byla, tak to ukazovala, že se odličuje od toho, od tohoto šílenství, které se děje v poslední době. Ono stačí, když budeš sedět se založenými rukama a nic nedělat a už to jim stačí těm liberálům, aby tě poplivovali a zdiskreditovali. Přesně tak. Dneska už, dneska vlastně všichni bychom měli vědět, že tito liberálové a zastánci všech práv a tak dále jsou vlastně nejagresivnější a nejnenávistivější lidé, kteří existují, že všichni už víme, jak se prolátli na Facebooku a na Twitteru se svými názory, takže to všichni víme, to už není dneska třeba připomínat, že tito lidé jsou největší nenávistivci a největší v podstatě i, dá se říct, rasisti, protože manželka, to jsem se smál, mi říkala, v podstatě si myslím, že to dostala taky ode mě ten nápad, ale protože to já tohle to kritizuji už dlouhou dobu, ale říkala mi, že v práci a jsou prostě jako všude ve firmách, jsou multikulturní, že jo, jsou tam Asiati, jsou tam Indové a jsou tam bílí Kanaďané. No a byly teďka Vánoce, no a ona tomu věnuje pozornost, protože já si vždycky z toho dělám srandu a stěžuju si na to, kdo ti popřeje jakoby šťastné a veselé, jako Merry Christmas, a nebo jestli ti někdo popřeje Happy Holidays, politicky korektně. Happy Holidays pro posluchače je něco jakoby, já nevím, čemu by se to přirovnávalo v Čechách. Hezké svátky. No, jenomže v Čechách, když řekneš hezké svátky, tak to znamená, že mluvíš o Vánocích. Tak tady jsou velikonoční svátky a tak, jako nemusí to být pouze a jenom Vánoce, jo, ale tak se to sluší, přece jenom člověk v první řadě si vybaví asi Vánoce u těch svátků, ale tak zimní prázdniny, možná winter holidays, jo. Tak... Něco takového, jo. Okay, něco takového, takže politicky korektně. No a já se vždycky zaměřuji před Vánocemi na to, kdo mi popřeje právě ty Merry Christmas a kdo mi popřeje tady ty Happy Holidays nebo podobně. A většinou všichni, ať jsou z jakékoliv země barevní, z různý Filipínci, Číňani a Indové a já nevím co všechno, všichni do jednoho ti řeknou Merry Christmas. Mm-hmm. Jediní lidé, kteří ti řeknou Happy Holidays, tento rok byli teda jenom dva, byly to dvě bílé Kanaďanky, tak staršího takového, řekl bych, že měli mezi 40 a 50. Uh-huh. A tohleto se stává pravidlem, já si to všímám každé Vánoce. A jejich jenom pár, jako kteří ti takto popřejou. Takže manželka mi řekla, že byli, že v práci, teď se nespomenu, prostě a dobře, Kanaďanky tam volali někomu, telefonovali a popřáli jim Happy Holidays, té osobě na druhé straně. A teď jsem o tom začala debata, že Filipinky se jich zeptali, proč přijete Happy Holidays, když jsou Vánoce. Ano. A teď oni se jakoby zarazili, ty Kanaďanky, říkají, no my nechceme nikoho to, my nechceme jako kontraverzi nějakou způsobit. To oni nemůžou nařknout z rasismu, protože oni sami cizinci se jich ptají vlastně, proč nepřejou hezké Vánoce. Jo. A to je právě to, co už jsem před léty říkal. Tady emigranti, i takoví, kteří třeba, ok, Filipínci, spoustu jsou křesťani, ale jsou tam taky muslimové, že? Ale další jsou jiní, jsou buddhisti a tak dále. Takže ne všichni slaví Vánoce. Ale emigranti, kteří tedy ne všichni slaví Vánoce, ale kteří se přistěhou tady do Kanady, tak prostě si řekli, OK, tady je kanadský zvyk, prostě Vánoce, je to super, děcka to mají rádi, děcka už jim tady vyrůstaly, děcka se těší na Santa Clause a tak dále, takže všichni slaví Vánoce. A teď najednou bílí rodili Kanaďan ti popřeje Happy Holidays, ještě se na tebe tak podívá, tak jako aby... nevím, jak bych to řekl, aby se zneurazil. No a oni se do nich teda pustili, ty emigrantky a ty říkali, poslouchejte, jako já nevím, proč se furt tady zabýváte, proč tady furt vymyšlíte nějaké věci, jestli někdo někoho neurazí, jako my se mezi sebou nadáváme, my se mezi sebou, jako myšleno země,
ty různé, jo, já nevím, Filipín v té Asii, jo. Třeba Vietnamci nemají rádi Kambodžany, Laos, Čína a tak dále, jo. Oni se nemají moc v lásce kolikrát, různé ty země. No a samozřejmě s tím přichází různé, dalo by se říct, rasistické názvy a názory a tak dále, jo. A oni jim říkají, my to mezi sebou děláme normálně, považujeme to za normálně a považujeme, jako nikdo se nad tím ani nepozastaví. To jenom vy se pořád zkoumáte nějaké nové věci, jestli by se náhodou někdo kvůli něčemu neurazil. A řekli jim to, co já jsem říkal už před časem, že vlastně oni jsou v podstatě, by mohli být považováni za rasisti, míněno bílí Kanaďané, kteří neustále na někoho dbají, protože říkali, z jakého důvodu, kdo vám, jako vy si myslíte, že vy jste někým bohem určeni k tomu, abyste dohlíželi na světový pořádek a na to, aby se nikdo někde neurazil, aby se někomu něco neudělalo, aby se někdo někde cítil dobře. Kdo vás k tomu, takže vy vlastně považujete ty ostatní za méně cené, ty ostatní národy, vy je považujete za to, že ty ostatní národy jsou tak hloupé a tak neschopné, že se nedokáží obránit vůči něčemu sami, jako, a vy jste bohem určeni k tomu, abyste na to dohlíželi? A Kanaďanky zůstaly s otevřenou pusou. Oni říkali, a oni jim říkali, ty ženské říkali, to nás actually uráží, tady toto, víc než cokoliv jiného, jako, že si myslíte, že vy na nás musíte dohlížet. Jako, jo, takže. Přesně tak, no, přesně tak. Možná s tím bychom mohli spojit s další mantrou všech frustrovaných mileniálů, globalistů, antimultikulturalistů, takzvaný bezpečný prostor, neboli safe space, ale potom si povíme po písničce, posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je Láďa z Kanady, od mikrofonu vás zdraví Vítek a písnička je na cestě, po ní pokračujeme dál, hezky večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem, dnešní večer si povídáme s Láďou z Kanady, z kanadské a britské Kolumbie, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem povídání a před písničkou jsme si řekli, že můžeme tyto věci, o kterých jsme se bavili v rámci takzvaného domnělého rasismu a vánočních svátků, kdy bílí Kanaďané přejí Happy Holidays, zatímco cizinci, Filipínky přejí veselé Vánoce, což je úplně postavené na hlavu, tak bychom to mohli spojit s takzvaným bezpečným prostorem neboli safe space. To je další z takových těch ideozločinů, téměř se rovnající vraždě svobodných projevů názorů, ale já tomu pořád a stále jaksi nerozumím, co myslí tito strážci čisté morálky a ideologie pod pojmem bezpečný prostor, protože když někde vystavíte třeba, já nevím, jenom národní vlajku, tak je to, jenom to je může zranit city kohosi, že to narušuje jejich identitu národní, protože on je třeba Němec, nebo Rakušan, nebo Kanaďan, a když vidí českou vlajku, nebo jakoukoliv jinou vlajku, tak to přece pokořuje jeho německou, rakouskou nebo kanadskou pride, neboli hrdost. Ale jde o jakékoliv znepokojivé tvrzení, argumentaci, polemiku, nepříjemné skutečnosti, takže to je podobná debilita jako diskutovaná předsudečná nenávist tady u nás v České republice, protože i pod pojem bezpečný prostor můžeme zahrnout v podstatě úplně cokoliv. Předsudečná nenávist, bezpečný prostor, absolutně nekonkrétní žvásty, legislativní zmetci, ale opakované do zblbnutí a můžeš pod ně opravdu zahrnout cokoliv. Provádí se v Kanadě nebo vyčleňují se nějaké diskuzní platformy? Oni vlastně nejsou diskuzní platformy, ani nemohou mít, když je to bezpečný prostor, který minimalizuje jakékoliv diskuze a debaty, ale prosazuje se něco podobného v Kanadě? Samozřejmě, tak safe space je v podstatě bublina, že jo. Nejvíce se to propagovalo v době amerických voleb v roce 2016, kdy vlastně se vytvářely na univerzitách a po volbách hlavně. Vlastně po té, co Trump vyhrál volby, tak na amerických univerzitách se vytvářely takzvané safe space místnosti a nebyly to jenom safe space, vytvářely se takzvané Trump free zones. To znamená zóny, které byly osvobozeny od Trumpa a jeho vlivu. A to si teď nedělám, to teď nežertuji. Na univerzitách se to byly prostě a dobře třeba třídy, které byly tyto Trump free zones nebo safe space, kde se chodili studenti psychicky jakoby vzpamatovat z toho, že vyhrál Trump,
a měli tam, dodávali jim tam plyšové zvířatka, aby se mohli objímat navzájem a s těma plyšovýma zvířatkama, jo. To si nedělám, opravdu nežertuji, tohle bylo všude v médiích. Oni tam měli růžové králíčky, macešky, kytičky, narucané polštářky, sluníčka, hvězdičky a chodili se tam odpočinout právě od toho Trumpa, tam měli možná i izolované dveře, hermeticky oddělené dveře, aby se tam Trump nemohl ani jednou molekulou protáhnout klíčovou dírkou třeba. A tomu oni říkají Trump Free Zones, jo, že tam nemusí být konfrontovaní s jakýmkoliv oponentským názorem, který by jim jenom třeba byť vzdáleně připomínal nějak Donalda Trumpa třeba. Tak to je ten safe space. Jo. Přesně tak to bylo, ale nejhorší na tom je, že mluvíme o studentech univerzit, nemluvíme o dětech v základní škole nebo v mateřské školce, mluvíme o studentech univerzit, kteří hned po graduaci budou zapojeni do veřejného života, do biznisu. To znamená, nejstrašnější na tom je, když si představíš, že tyto studenti, tyto generace se dostanou třeba na, já nevím, budou dělat na osobním oddělení někde ve firmě a ty tam přijdeš jako žadatel o práci. A teď si vem, že tam máš takovéto ideové fanatiky a položí ti nějakou otázku trefnou, která by tě mohla odhalit takzvaně tvé zájmy nebo nastavení, anebo si zkontrolují tvůj Facebook nebo Twitterový účet, nebo si něco o tobě vygooglují a tím pádem si diskvalifikován okamžitě, protože neodpovídáš názorovému postoji onoho člověka, onoho manažera nebo onoho vedoucího toho osobního oddělení. To je na tom nejstrašnější. Tohle by si měli všichni uvědomit a právě proto já říkám, že tento kontinent, tyto dvě země, jak Amerika, tak Kanada, tak mají před sebou velice krušná léta, protože když se tito studentíci, kteří se vlastně takto projevili za posledních od roku 2016, takže za poslední 4 roky a vlastně za ty 4 roky se to jenom umocňovalo na spoustě univerzit, takže máš tisíce a tisíce nových graduentů, nových lidí, kteří mají toto myšlení a tito lidé už se pomalu zapojují do, jak říkám, do veřejného života, to znamená, že budou fungovat ve různých veřejných státních organizacích, třeba ve vládách, ale taky ve velkých firmách. To je na tom to nejhorší. A není to trend jenom poslední doby, před dávnými lety. V Americe jsem četl v biznisovém magazínu názory, rozhovory s největšími CEOs, jako řediteli firem, a jak se změnil za poslední léta jejich práce, jejich biznis. A spoustu z nich řeklo, že si začínají připadat jak učitele v mateřských školkách, že prostě neví, co to je, ale že ti nová generace, která přichází, takže potřebuje být neustále utěšována, neustále ujišťována, že to děláš dobře, i když si největší blb, který zmrší, na co šáhne, tak prostě je to dobře, nesmím ti říct křivé slovo, jinak se sesypeš a budu ještě platit za tvojeho psychologa a advokáty a tak dále, že? Takže už tenkrát to začalo a vlastně výhra Trumpa si myslím, že to byl důvod tady pro tyhle ty lidi a pro tyhle ty různé hnutí vlastně k akceleraci tohoto. Ano, chápu. No v podstatě těmto studentíkům by možná neuškodilo, kdyby si je vzali do parády nějací farmáři někde z Arizony a nebo z Kansasu a ty by je pořádně dali do latě, kdyby tam museli pořádně makat. Já myslím, že by je to brzo, hezky, rychle, brzo přešlo. Buď by se z toho sesypali, nebo naopak by získali zpět tu ztracenou rovnováhu a právě to univerzitní vzdělání tohoto typu v těch sluníčkářských městech, jako je LA, v Kalifornii speciálně, tedy nebo v Berkeley, Univerzita v Berkeley a tak dále, tak to je přesně ta líheň té mentality, která se potom promítá i do pracovních pozic a pracovního uplatnění. Tyto frustrované mileniály, to je ta generace X nebo YX, tito mileniálové, kteří jsou dopovaní psychofarmaky, aby se pořád z něčeho nesesypávali, protože je pořád někdo zraňuje, někdo jim ubližuje,
jejich city a pohlavní identitu, tak vlastně ta cizí vlajka, o které jsem mluvil, by je vlastně zraňovat neměla v tom pojetí, že se cítí být příslušníky nějakého národa, protože oni v podstatě žádné národy nechtějí. Oni chtějí šťastnou duhovou planetku, plnou fantasy literatury, plnou kouzel, plnou rozjařeného veselí, bez tvarou masu lidí, klanící se společné modle centralizovaného řízení nějakého. Takže oni se nesmí cítit jako Němci, Rakušané, Kanaďané, Francouzi nebo Belgičané, oni nemají pohlavní identitu, oni nemají národní identitu. Co z takových poletujících neidentit vlastně může vyrůst, že? Zajímavá otázka, ale zajímavá věc na tom je, že toho nepřátelství vůči vlajce nebo k státnímu příslušenství si nevšímám ani tak moc tady, jak v Evropě. V Evropě je to prostě na steroidech, ale tady prozatím jsem nějak nespozoroval, že by někdo, ano, jsou extrémy, že na některých místech tam prostě pálí americké vlajky a tak dále v Americe, tito studenti, což ještě nedávno bylo absolutně nepřípustné. Ale dneska se to tak nějak jakoby omlouvá na těch jejich protestech, hlavně Antifa a podobně, ale prozatím nevidím tu nenávist vůči oslavám kanadské příslušnosti ke Kanadě nebo oslavám příslušnosti k Americe a není tady ani jsou tady třeba konkrétně ve Vancouveru se slaví řecké dny nebo italské dny. Jo, kdy celé ulice se zavřou a prostě jsou tam všude italské vlajky nebo řecké vlajky nebo podobně. Tady tenhle antistatismus nebo něco podobného není ještě tak vyhraněný. Možná právě proto, že tady jsou všichni odevšad a možná právě proto, ale prozatím jako, že by lidi nějak zavrhovali svůj původ nebo podobně, to tady moc nevidím. Bude to pravděpodobně vysada amerických univerzit znovu. A znovu, to je velice, chci podotknout, to je velice strašidelné a mělo by to Američany velice znepokojovat, ale prozatím to moc nevidím. A shodou okolností, když mluvíme o univerzitách a když mluvíme o rozdílech mezi Amerikou a Kanadou, tak my tady máme vlastně jednu z největších, dá se říct, progresivních, ale jedna z nejlepších univerzit, UBC, University of British Columbia. Nejrenovovanější, nejprestižnějších možná. Tak. Jo. A řekl bych, že tam to až, že tu s těmi americkými univerzitami a s těmi směry nemůžeš moc srovnávat. Já tam totiž znám několik lidí odtamtud, kteří ne tedy učitelů, ale já znám pár vědců, kteří tam pracují a jsou tam tyto jakoby náznaky samozřejmě i tam se zaměřovali a debatovali nad tím, že musí genderově vyvážit konkrétně třeba ty výzkumné týmy a na tohle to si tedy stěžovali, že vlastně se jim zdá, že přestává záležet až tak na vědeckých kvalifikacích, ale začíná záležet na tom, jestli jsi ženská a jestli si jiného původu. Takže tam jsou takové náznaky, ale neslyšel jsem, že by to bylo až tak nějak vyhraněné jako v Americe, to v žádném případě. Já jsem zaznamenal právě co si o mikroteritoriální diskriminaci, to znamená, že nemůžeš ani uvést z jakého si města, protože už jenom to nikomu může ubližovat, kdyby si řekl třeba, že jsi z Michiganu, anebo že jsi z Detroitu, jenom to, nejenom stát, ale dokonce už i město a říká se tomu mikroteritoriální diskriminace, i to prý je nějaký proud, že ani to nemůžeš říkat ani definovat vlastně odkud jsi. Ano, to už zkoušeli tady dávno, tady se konkrétně třeba v Kanadě v médiích začalo před pár lety, se začalo ve velkém mluvit o tom, že je to vlastně diskriminace, že je to takzvaná mikroagrese, když se tě někdo zeptá na zemi tvého původu, že jo, si očividně máš jiný akcent, třeba, že já otevřu ústa, už každý ví, že nejsem tady narozen.
A nebo když si jiné barvy, jiné rasy, že takže se tady snaží líp protlačovat názor, že se nemáš ptát, odkud někdo je, protože je tím můžeš urazit. A znovu, stejně tak jako u manželky v práci, znovu nastal takzvaný backlash. Jak se řekne backlash? Zpětný úder. Nebo zpětný úder, tak nějak. No. Zpětný úder zrovna shodou okolností od všech emigrantů samozřejmě. Co jsem si četl komentáře, tak tam bylo, o co vám jde, o co to tady zkoušíte. Jako mi absolutně vůbec nevadí, že se mě někdo zeptá, odkud jsem, a naopak se velice rád zapojím do konverzace o rozdílech mezi mou zemí, mezi Kanadou. A pokud jsem si všiml nebo všimla tam v těch, jako bylo napsáno v těch komentářích, jo, pokud jsem si všiml nebo všimla, Kanaďané, rodilí Kanaďané je velice zajímají zkušenosti a různé novinky z různých jiných zemí, což to všechno vy chcete vymazat, jako žádná konverzace nesmí být, žádné zmínky o ničem nesmí být, tak o čem se budeme bavit, jestli je počasí pěkné, nebo jestli bude sněžit, nebo jako, takže nejvíce proti tomu byli sami migranti, a co jsem si všiml, tak to pomalu utichalo, pořád se to snaží jakoby trochu sem tam protlačovat někteří aktivisté ve svých článcích, ale co jsem si všiml, tak ti největší aktivisté, kteří se snaží protlačit tyto směry, tak jsou všichni stejní. Jsou to většinou nezaměstnaní lidé, kteří se snažili, když se podíváš na jejich biografii, yeah, nebo na to, na co můžeš najít o nich na internetu, tak tady psali pro nějaký místní plátek, pár článků neuspěli, tam psali to, vzdělání mají v nějakých humanitních studiích, pokud vůbec něco takového, aktivisté na místní úrovni někde, nějaký někde se snažili organizovat nějaké skupiny, velice narcisističtí, ale v podstatě ve své podstatě neúspěšní. Nicméně obvinující ostatní, kteří mají jiné názory, z neúspěšnosti a frustrovanosti a z nevzdělanosti. Ano, takže tady je to takový obrázek takového typického liberálního aktivisty za lidská práva a tak dále, jo. Najdou, většinou jsou tito lidé bílí, ale najdou se mezi nimi spoustu jakoby lidí jiného původu, anebo emigranti ani tak ne, ale většinou jsou to lidé cizího původu, kteří jsou nekanadského původu, kteří jsou tady narození. A toho jsem si všiml. A to je problém s druhou generací, která má problémy se svou identitou. To znamená, rodiče tady přišli, aby dítěti udělali, dali lepší budoucnost, že přišli z Indonésie, nebo kdo ví, odkud z Filipín, třeba to je jedno. A ono to dítě najednou se začne mít problémy, že začne se identifikovat se svou zemí původu, v které v životě nebyli kolikrát. Mají oni akorát něco vybájeného a už začnou z jejich komunity, je jim říkáno, jak je tady diskriminace. Což... Tak tam jde zpátky do té země, když je tady diskriminace. Tak. A toho si můžeš všimnout v případech různých lidí, kteří odešli bojovat za teroristy různé do Syrie a tak dále. Hodněkrát jsou to lidé, kteří se tady narodili, kterých rodiče nebo prarodiče tady přišli z oněch zemí. Oni tam v životě nikdy nebyli, ale v komunitě a třeba i od rodičů slyší, jak je prostě ta diskriminace hrozná, jak jsou diskriminováni. A tady bych chtěl podotknout jednu věc. To jsem měl i argumenty s manželkou třeba tady o tomhletom. Kolikrát slyším od těchto lidí, no, to protože oni jsou rasisti, nám řekli něco, špatně se na mě podíval, nebo něco řekl, udělal, něco řekl to, protože já nejsem bílá. A já říkám, to není tak, jako co kdyby si byla bílá, jak by si to brala? Jo, já by, oni co, si to všechno stáhnou na tu rasu, že jo? Vlastně oni jsou tak hypersenzitivní a přecitlivělí na to, jo? Přesně tak, já jim říkám, nesmíš, ono je to totiž trend, do kterého každý spadne, že vlastně všechno je rasismus a už ti to potom automaticky tak bere, že? Říkám, to tak přesně. Není. Jako já jsem říkal manželce a říkám to všem ostatním, říkám, poslouchej, já neznám, já jsem tady potkal spoustu lidí v Americe a v Kanadě, ale prozatím jsem nepotkal žádného rasistu, ať to může být šokující, jak to chce.
já potkávám lidi, kteří jsou v podstatě dobří lidé, kteří chcou mít spokojený a férový život, kteří chcou žít ve spokojené a férové společnosti a kteří nemají rádi, když někdo zneužívá své rasy nebo svého původu nebo svého postavení, aby se nad ně vyšvihl takzvaně. Ano, ve svůj prospěch. A ve svůj prospěch a za kterého my ostatní budeme muset nějakým způsobem platit a nějakým způsobem za jejich lepší třeba živobytí nebo lepší postavení. A taktéž nemají prostě rádi lidi, kteří jsou vypočítaví a nemají rádi lidi, kteří jsou hajzlí. A říkám, a to s rasou nemá nic společného. Já jsem nepotkal rasistu ještě, dá se říct. Já jsem nepotkal někoho, který řekne, já nenávidím černé kvůli barvě jejich kůže. Takového člověka jsem ještě nepotkal. Hmm. Já tady se argumentuje celé léta tím, že někdo nenávidí lidi kvůli barvě kůže. Já jsem ještě takového člověka nepotkal. Ta barva kůže nebo ten původ je zařazuje do určité skupiny, s kterou ti lidé měli už nějaké určité zkušenosti. Že jo, v Americe při našich minulých rozhovorech tak jsem říkal, že v Americe je rasismus kolikrát, ale odvrácený. Kdy vlastně já jsem měl zkušenosti s černochy, kteří byli vysazení, kteří prostě neměli rádi bílé, jenom se zukázal a už ti dávali najevo, že dávali ti vyloženě najevo, tak jak bílý v životě černochovi najevo nedá v dnešní době, že máš odtamtud vypadnout. Takže na městě, na městském úřadu jsem chodil vyřizovat spoustu věcí, když jsem měl biznis a když jsem tam viděl za okýnkem sedět černošku, tak jsem se otočil a šel jsem pryč, protože mi bylo úplně jasné, že kolikrát nic nevyřídím a oni to dělali, očivně to dělali na schvál a dávali ti jasně najevo. Jasně ti dávali najevo, že je otravuješ. To by bylo možná nejlepší, že to všichni aktivisté, kdyby zavítali a já bych je tam nahnal povinně, jak pořád chtějí šířit tu pravdu a lásku a toleranci a integraci, asimilaci a nevím co všechno. Tak ať se jdou podívat a jdou tu lásku šířit, a jdou tu pravdu šířit do Bronxu, do Harlemu, do New Yorku. Přesně. Proč ne? A tam si potom na vlastní kůži vyzkouší, jak opravdu ta druhá rasa přistupuje k nám, k bílým. Jo, ale pořád to chtějí a požadují od nás, od bílých, abychom šířili tu pravdu, lásku, toleranci, integraci. Ale od nich to nikdo nechce. Přesně tak. Já jsem tady toto říkal, toho jsem si všiml, opět jsem se kdysi díval na ty různé aktivisty, na jejich v Čechách konkrétně. Snažil jsem se zjistit, jestli někdo z nich někdy někde žil a dokonce jsem se pustil i do takové debaty s onou ředitelkou toho pražského emigračního, to Zuzana Schreiberová se jmenuje. Je to možné, teď si nevybavuju. Tak jsem se jí konkrétně ptal, jestli někde žila v cizině. A teď si nemůžu vzpomenout, ono to bylo s více lidma, nemůžu si vzpomenout, jestli mi říkala, že ne, anebo jestli byla, myslím, v Anglii částečně. No v Anglii. Do Anglie jelo spoustu lidí na chvíli někam a záleží, kde jsi byl. Já mluvím o letech strávených. Ano, přesně jak jsi řekl, kdekoliv v Americe, i v tom Dallasu, jsou v každém velkém městě jsou části, ve kterých nechceš bydlet a nechceš tam ani chodit. Jasně. Ale nemusíš žít v těch částech, tam vůbec nemusíš žít, já jsem v těch částech v životě nežil. Já jsem žil v normálních částech, ale i to ti bude stačit, když tam po léta budeš bydlet, tak pochopíš, co to je opravdu onen takzvaný rasismus a na jakých bázích tam fungují tyto věci. Protože já neznám nikoho, kdo by dlouhodobě žil v Americe, kdo by měl nějaké sluníčkářské názory. Nikoho. Ani jednoho. Nikdo z nich, spoustu z nich ti to třeba neřekne otevřeně, ale jako mezi cizími, ale mezi sebou, ti, co žijeme v Americe, tak tam je to absolutně normální věc. Každý ti řekne, že by v životě nešel tam a tam. Každý ti řekne, že by v životě nežil s černochy v jedné komunitě. A tady jsem si všiml jedné zajímavé věci. A před pár měsíci měla manželka od Obamy, Michelle, měla nějaké setkání tam v Chicagu a mluvila tam samozřejmě o diskriminaci a tak dále, že ona je strašná aktivistka. Jasně. A mezi jinými řekla,
zajímavou věc, řekla, já nerozumím bílým, nerozumím bílým, o co jim jde, proč se musí nutně odstěhovat z ulice, když se do ulice začnou stěhovat černoši. Jo? Takže proto, abych to přiblížil posluchačům, kteří nikdy v Americe třeba nežili, nebo nebyli, nebo neví nic o tom. Prostě a dobře, vždycky to tak bylo, když jsem tam přišel, tak mi všichni říkali, a to nemluvím jako o bílých, jenom, tak mi říkali, když se ti začnou stěhovat černé rodiny do ulice, čím dál, když jich spozoruješ čím dál tím víc, tak je zavčasu třeba prodávat barák, protože ceny realit začnou jít dolů nebo stagnovat. Poněvadž začne většinou narůstat kriminalita, ale nemusí ani třeba narůstat kriminalita, ale prostě a dobře, oni jsou jiní, oni neuznávají klid večer, kolikrát a tak dále. Že je to něco jako s našimi nepřizpůsobivými v Čechách, že jo, z nich chci bydlet v jednom paneláku, rasisti jedni. Tohle je normální věc a chtěl bych ještě předeslat, že já jsem bydlel v bytovém komplexu, kde bydleli černoši. Nebyla jich ani polovina, ale bydlel tam mix prostě jako všude v Americe, mix všech možných národností, ale bydleli tam černoši. Já jsem se znal s většinou z nich. Někteří byli jako ti klasičtí, prostě dávali ti najevo, že ty jsi bílý a ty jsi nic a oni mají přednost, jo? Kdy třeba zaparkovali auto uprostřed mezi budovama, otevřeli všechny dveře a začali vynášet věci jako naschvál, protože tě viděli, že chceš projet kolem. No. Takové maličkosti, ale jinak tam byli normální lidi. Nicméně, jednoho dne jsem si všiml, že se nám tam začínají stěhovat další černé rodiny, ale jiné. Chodili, byli to ti vyrostci s řetězama kolem krku, ty zlaté, no oni nejsou zlaté, oni jsou všechny pozlacené, že ty zlaté řetazy kolem krku a tak dále a najednou před vjezdem začali zastavovat ty kadilaky, ty různé s těma širokýma kolama, že hudba naplno, to ti drnčeli skla v celé budově. Niggas rap. Oni si tam potřebují vždycky namontovat ty subwoofers do toho a tak dále, že ty basáky a podobně. No a najednou se dívám z okna a oni tam čistě za bílého dne pěkně z okénka z auta do ruky drogy dealovali a prodávali. A v ten moment se zam začali ti černí, kteří tam bydleli, tak začali dávat byty na prodej a začali se stěhovat. Já jsem se o tom, já jim říkám, co se tady děje. Oni říkali, my mizíme a byt tebou, tak mizím taky. A já říkám, a co to má znamenat? Oni říkali, my s tím šitem tady bydlet nebudem, s tím odpadem. Jako jo, a to mluvili černoši o černoších. Takže byli co? Oni se taky dělí na určité kasty, vyšší kasty, nižší kasty. Byli rasisti? No samozřejmě, protože i bílí tady na tomto kontinentě referují jiným bílým jako white trash, jako bílý odpad nebo rednecks v některých případech, což jsou lidi, kteří jsou totálně nevzdělaní, nepřizpůsobiví, kolikrát jako jsou, chovají se tak jako třeba my známe cigány z Čech, že? Takže jsou taky a jsou bílí. Takže když já nadávám na ně, tak jsem co, tak jsem za sebe rasista, nebo self-hating white, nebo sebe nedávidějící bílý, nebo co jsem. Takže tady je snaha prostě škatulkovat někoho podle názoru, když nemá rád někoho, kdo prostě se nechce z nějakého důvodu přizpůsobit, nebo obtížit ostatní, nechce následovat rules, pravidla, zákony a tak dále, že? A já jsem kolikrát říkal tady Kanaďanům, říkám, ono je strašně pěkné, když nechcete někoho, někomu ubližovat nebo někoho urazit, ale pořád se couvá, před kdejakým úchylem se pořád ustupuje a pořád se před nějakou úplně malým procentem nějakých lidí, kteří něco vyžadují, se ustupuje. Říkám, how far is far? Jak daleko je jako too far, hodně daleko. Mm. Kde je ta hranice? Jak daleko chcete couvat? Až kam? To je právě další problém právě. Vůči těm menšinám, před kterými se ustupuje, pořád se couvá, že nikdo neví vlastně kam se bude couvat. Já se totiž obávám, že dochází k obrácení postavení majority versus minority, protože dříve směr společnosti udávaly potřeby majority, většinové společnosti, ve které se menšina musela přizpůsobit, neboli takzvaně integrovat. A nikdo jim neubližoval, nikdo je nepálil na hranicích, bavíme se o současnosti, nebavíme se o
středověku. Nikdo je nestřílel. Prostě se museli ty menšiny jen přizpůsobit, tedy integrovat. To přece oni chtějí, ne? Pořád o tom hovoří, integrovat. Kdežto teď je to přesně naopak a směr společnosti, trendy a lifestyle určují tyto mikro, ani to nejsou ani mini menšiny, to jsou přímo mikro menšiny s různým stupněm deviace, jako gender fluid a podobně. A ten, kdo se má přizpůsobit nebo integrovat, je opačně majoritní většinová společnost. Ale to už není integrace, to je diktát menšiny a popření samotného principu demokracie, který praví, že demokracie je vláda většiny. To je elementární jaksi definice demokracie. A pokud se dostáváme do situace, kdy tento princip demokracie není zachován a místo toho kulturní trendy a lifestyle určují deviantní nemocné menšiny, potom to už přece není žádná demokracie, když vládu určuje menšina, že? Samozřejmě, dneska už je to všechno postavené na hlavu a já bych byl velice rád, kdyby se ustupovalo neustále menšinám, protože třeba konkrétně tady v tomto místě ve Vancouveru, kde bydlím, tak bydlí jsou menšina. Ale z nějakého důvodu v tomto případě se menšinám nenaslouchá. Ano? Jo, ano. Takže asi takhle. A teď jsem chtěl něco, teď jsem to úplně zapomněl, teď jsem ztratil nit. To nevadí, třeba si vzpomeneš, protože to bychom mohli klidně přistoupit ke zrušení samotných voleb. Protože i tam podle principu demokracie vyhrává ten nejsilnější. A když ho mohou ti slabší druhý, třetí na pásce obejít se stavením koalice a získáním většinového mandátu pro vládnutí, tak většinou se na koalici podílí ta nejsilnější strana nebo hnutí. Že jo? Tak proč se podle toho principu neurčují i priority společnosti, ve kterých by měly být preferované politiky zájmy většiny a těm by se měla ta menšina přizpůsobit a ne naopak, že většina se přizpůsobuje rozmarům a bezpečnému prostoru a předsudečné nenávisti jakési menšině. Přece ten nejsilnější ten kurz, ten diskurs určuje ta nejsilnější strana v rámci voleb a nikoli ta, která se potácí kdesi kolem 5%. To je přesně příměr nebo analogie, tak to je, si myslím, přiléhavé a je to postavené úplně na hlavu. Máš pravdu, no. Je to možná jenom otázkou času, kdy si vlastně toto ty menšiny v politickém systému uvědomí a budou tlačit na to, aby se to změnilo. Že vlastně ten, kdo dostane nejméně hlasu, tak bude prohlášen vítězným, no. Aby se necítil uraženě. Aby se necítil uražen, no právě, no. Že ho nikdo nevolí právě, že je úplně minimální, marginální na té politické scéně. A to jsou právě ty menšiny, a to jsme se právě bavili minule, že disponují obrovským, řekněme, finančním kapitálem a tak dále, jakým způsobem si prolobovávat ty zákony, registrované partnerství, adopce dětí homosexuálními páry. Že vlastně všichni před touto třeba LGBT menšinou, která se producíruje na různých pridech, s bičíky a v latexu a tak dále, tak že tato menšina je schopná si jaksi určovat ta pravidla a vytvářet takovou politiku, takové klima ve společnosti, že všichni politici před nimi scepení zůstanou stát v pozoru a jaksi se bojí vůbec cokoliv říct, aby tuto menšinu, mikromenšinu, LGBT například, nějakým způsobem neurazili. Jo. Jedna věc, kterou také už říkám od dob, když jsem v Americe se rozkoukával, ale tenkrát nebylo to urážení nikoho, tam se o tom vůbec nemluvilo. A tak aktuální, jako dneska. Ale dobře, dneska se říká, když zmiňuješ LGBT, že se jim ubližovalo, že je třeba je prosazovat a tak dále. A já jsem vždycky tady každému říkal, počkej. Já jsem tady už skoro čtvrt století na tomto kontinentu a já jsem si nevšiml, že by tady někdo někdy ubližoval homosexuálům. Znám jich, nevím jak hodně, znám z jich spoustu, jak v Americe, tak tady. A konkrétně musím říct, že v Dallasu je část, která se jmenuje okolo tam té části. Tak to je část, která je vyhlášena, která byla vyhlášena, když jsem tam se přistěhoval a rozkoukaloval jsem se, tak mi každý říkal, to je část prostě, kde bydlí homosexuálové, čistě jenom. A já jsem tam kolikrát i pracoval jako kontraktor a musím říct, že to je vlastně jedna z nejbohatších částí v Dallasu, ano. A když mi to bylo, já jsem si říkal, jak je to možné, ale kolikrát jsem slyšel od ostatních, říkali, jo, ten, kdo je tady
jako homosexuál, tak to jsou většinou ti jezdí tady v luxusních autech a mají, oni prostě drží spolu. Jo? A oni jsou komunita a oni drží spolu. A opravdu musím říct, spoustu jich... To je pravda, to je taková síť v podstatě. No. Jo, a spoustu jich tam byli advokáti a byli to velice významní a velice bohatí lidé a já jsem si nevšiml, že by tam někdo honil po ulicích a vyšel po lampách. Takže a to samé je tady. Tady znám několik lidí také, kteří jsou jinak orientovaní a jsou to... Někteří jsou velice úspěšní, někteří jsou jako normální, to zrovna jeden kolega, to byla taková humorná historka, když jsem pracoval v kanceláři chvíli, tak jsme tam měli, tak nás tam bylo více lidí, stabilní tým a měli jsme tam vedoucího a ten vedoucí, ten byl prostě, ten byl, jak se to řekne, že byl gossip girl. Jako... Rozšiřoval nepomluvy, ale o každém furt nějaké pomluvy a tak dále, jo? Furt o kde mluvil a co kde zjistil a tak dále, no ten byl hrozný. A choval se přitom jak ženská, jako jo? A potom jednoho dnes jsem slyšel, že někdo mluví o nějakém homosexuálovi u nás. A já říkám, no tak to je on, to musí být on asi. Ale pak jsem zjistil, že má děti a že má manželku, říkám tak asi, jak se říká, že vylezl z tajností, z klozetu, jako jednoho dne, to je stoprocentně on. No a po nějaké době jsem zjistil, neříkal jsem samozřejmě nic, jako ohledně toho, a po nějaké době jsem zjistil, že to nebylo, že to byl můj kolega u vedlejšího stolu. O kterém byste nikdy nepředpokládal. Bych to v životě nikdy neřekl, jako nikdy, protože to byl člověk, který byl morous a jako byl pořádný kus chlapa, jako jo, starší, ale morous a ten se prostě s nikým ne, jako ani náznak nějakého typického chování, nějakého takového člověka, takže tam jsem si zaměnil tyto dva lidi. Ale zase se vracíme k tomu, a pak jsem zjistil, že to vlastně věděli všichni, že to je on, že on to je, jenom já jsem to nevěděl. Ale nikdy jsem si nevšiml nějakého jiného chování, že by se k němu někdo jinak choval, že by se k němu nějak, jako nikdy, v životě nikdy. A takže tady chci právě udělat ten point, jako že jsem nezaregistroval, že by se někdy někomu nějak tady ubližovalo, ale prostě dobře, že by mělo být dneska všem jasné, že toto je trend rozdmýchávaný různými organizacemi a zájmy, kteří chcou prostě rozdělit společnost a s manželkou a s ostatními lidmi, emigranty z cizích zemí, jsme se shodli, že v dnešní době v jejich zemích původu nebyly ty země původu nikdy tak rozdělené názorově, jak jsou dnes. Takže to není náhoda. Já si myslím, že s náma budou posluchači souhlasit, že i Čechy možná jsou v posledních letech názorově rozdělené mezi lidmi. Amerika a Kanada také. A pokud vidím jako ostatní země, takže tohle není náhoda. Všechny tyhle ty věci, tyhle různé LGBT a já nevím co všechno a neurážení někoho, tohle je, ty organizace by nefungovaly bez financí. V životě nikdy. Tady tihle lidi by to zadarmo, ti různí aktivisté by to zadarmo nedělali. Jakub Janda by v životě neprohledával ruskou propagandu zadarmo, že jo? Jasně. Takže tady je vidět ten tlak na tu společnost těmi samými organizacemi, bych řekl. Všude kolem světa. Speciálně tedy v takzvaném západním světě. Které v podstatě protkávají a jak si centralizují ta různá rozdělení, rivality, živí a rozmíchávají právě tu agresivitu na těch obou frontách, aby lidé byli v zákopech a pálili po sobě naslepo. O tom všem si budeme povídat i po písničce. Naším dnešním hostem, který nás provází tento večer, je Láďa z Kanady. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, vy posloucháte stále Svobodný vysílač. Hezký večer. Láďa z Kanady je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Máme po písničce, od mikrofonu vás zdraví Vítek, Svobodný vysílač.
vaším průvodcem tento večer a povídáme si o takzvaném boji proti bělosti, respektive fighting against whiteness. Whiteness, takto se to přesně jmenuje v originále v angličtině, a takto se to nazývá boj proti bělosti. To znamená zesměšňování kultu bílého člověka. Mimochodem, když se to bavíme o těch privilegovaných menšinách, kterým ale vlastně tím, že si o nich tak dlouho povídáme, přikládáme většinový prostor v našem povídání a možná jim připisujeme větší význam, než ve skutečnosti mají. Ale tak v Kanadě se prý řeší, jsem se došetl na internetu, čtvrt století stará vražda, na kterou se zapomnělo, a jedná se o genocidu indiánek. Jde o Sonju Sivink, a jejíž tělo bylo nalezené v roce 1994 na kanadské straně Erijského jezera, Lake Erie. A teď po celém městě visí billboardy s její fotografií a nápisem Najdi mého vraha. Já nechci snižovat vraždu kohokoliv, protože vražda je nejbrutálnější svinstvo, které kdo může spáchat. Nicméně zaráží mě taková dojemná péče 25 let staré vraždy ženy z indiánského kmene, kolem které se vytváří taková obrovská kampaň. Já už dovedu předjímat, že určitě najdou nějakého toho bělocha, který chodí do práce, je heterosexuál, má rodinu, manželku, děti. Určitě teď volí Donalda Trumpa, najdou u něj při domovce nějakou republikánskou průkazku a ještě kanadskou vlajku, byl to Američan a přestěhoval se do Kanady, kde má třeba trvalý pobyt a tak dál. To už je taky hřích mít doma vlajku a hlásit se k nějakému vlastnímu národu, když v Kanadě to není tak progresivní jako třeba v Evropě, jak jsme se bavili. A to určitě bude ten vrahoun, ten obrovský, ten odporný vrahoun té indiánky. Ale zaráží mě před 25 lety, před 24 lety, před 23 lety, 22 lety, 21 lety, přece docházelo v celé Kanadě určitě i k dalším vraždám, které zůstaly neobjasněné. Dochází k ním každý rok, až doteď. Vždy je řetěz nějakých neobjasněných úmrtí cizím zaviněním. Tak proč se klade tak obrovský důraz na jakousi vraždu indiánky před 25 lety ve srovnání s jinými nevyjasněnými vraždami? Nebo se odehrála v Kanadě vražda jenom této indiánky a jinak se nevraždilo v Kanadě? V tom případě je Kanada úplně úžasná země a raj na zemi, kde se tedy vůbec nevraždí. Proč se vlastně vytváří taková obrovská kampaň kolem této indiánky? Nevím, jestli si tu kauzu zaznamenal. Ne, kauzu jsem nezaznamenal, ale nepřekvapuje mě to, je to z čistě jednoduchého důvodu, protože si někdo na tom chce udělat politické body, nic jiného zatím není. Takovýchto případů bylo více, tady se řešily případy s takzvanou Highway of Tears, to znamená dálnice nářku, kolem které se ztrácely indiánky, kdysi taky to bylo před nějakými 30 lety a podobně. Uh-huh. Ale byly to indiánky, které, jestli se nepletu, tak některé z nich byly jakoby prostitutky a tak dále, ale prostě se to ztrácelo ve velkém a nebylo to vyřešeno. S tím řešením, jestli najdou bílého nebo jestli najdou nějakého jiného vraha, ono to je většinou tak, že když je bílý, když se to někomu hodí do politické masírky, tak se to zveřejní, když se zjistí, že vrah byl nějaký barevný, nebo třeba by to byl indián, tak se o tom prostě nebude mluvit, se on na to zapomene. Takže to jsou normální věci. Ale jedna důležitá věc o Kanadě. Probíhaly tady, myslím, že jsme se o tom kdysi bavili, měli tady takzvané residential schools. To znamená, já nevím, jak by bylo přesné přeložení, ale prostě dobře, to byly školy, do kterých se dávali děti indiánského původu k převýchově. Byly brány rodičům. A toto se dělo ještě v 80. a myslím, že i v 90. letech zavírali teprve poslední školy. To byla prostě a dobře, to bylo pokračování genocidy původních obyvatel, kdy se prolátlo, že ještě v oněch 80. nebo na začátku 90. let byly tyto děti násilně odebírány indiánům, kteří už byli dávno vystrkáni do různých rezervací a tady do těch, které se jmenuje Northwest Territories a Yukon a tak, severní teritoria a podobně. Tito indiáni tam byli vypryčováni za druhé světové války, protože prý bylo potřeba toho území, které měli, takže prozatím, než skončí válka, tak vás tady vystrčíme a pak vás přestěhujeme zpátky. No a skončila válka a po indiánech neštěk ani pes a oni tam od té doby žijí, že jo. A vystrčení. A byly o tom dokumentární pořady a oni říkali, no tak my už jsme se tady zabydleli, my už jsme si tu zvykli. No ale byly jim odebírány děti, kolikrát i násilím, byly na světlo vyneseny dokumenty, že docházelo i
ze strany RCMP, což je tady policie kanadská státní, tak že docházelo ze strany policie k násilí a kolikrát i k vraždám. K vraždám, jako bylo použita střelná zbraň a byly oběti na životech. A takže tyto residential schools měly pověst toho, že se tam samozřejmě docházelo k různým sexuálním zneužíváním, násilím, děti mizely záhadně, nikdo je už nikdy neviděl a podobně. Jo? Takže tohleto se dělo v Kanadě. Vynesl to na světlo v podstatě, mám tušení, že byl ne mnich, ale tady z ostrova Vancouveru, tak byl v jednom zapojen do nějakého kostela nebo do nějakého kláštera, pastor by bylo správně řečeno, tak tento kdysi vynesl na světlo, bylo o tom natočený dokumentární pořad a vlastně bylo to jakoby zděšení pro celou Kanadu, kdy vlastně všichni si říkali o Kanadě, že to je vlastně země, že jo, kdysi se říkalo, Kanada je takový peacekeeper, ochránce míru, ochránce pořádku po Americe, zatímco Američani lítali a rozbombardovali a země a převraceli vlády a tak dále, tak Kanaďani jsou ti dobří, kteří tam akorát přijdou a snaží se, aby byl klid, jako ticho, jo, a tak dále. A teď vlastně se zjistí, že vlastně uvnitř Kanady probíhaly genocidy tady těchto původních obyvatel, že to není někde z doby Old Shatterhanda, Vinnetu, ale že to je vlastně teďka, ještě nedávno, před pár lety. Jo? A já si myslím, že všechny tyto procesy jsou v podstatě takový pokus ani pokus o zamaskování, ale snaha napravit si reputaci. Zuřivá snaha napravit si reputaci za to, co se tady dělo. A nemůže se říct, co dělali naši předkové, poněvadž to bylo v 80. 90. letech, co dělají lidé, kteří kolikrát jsou ještě u moci, kteří o tom rozhodují. Takže tyto věci si myslím jsou čistě jenom takovou jakoby omluvou a musím říct, že třeba Trudeau se oficiálně jakoby omluvil za všechny tyto genocidy, kdežto v Americe se Indiánům v životě nikdo neomluvil. Jo. Jasně, rozumím. Já se právě obával, aby ostatní neměli smůlu, protože když byli zavražděni, tak byli běloši a běložky a to je přece ta podřadná rasa, ten white trash, takže tady je povoleno vraždit bělochy nejenom v Jižní Africe, ale už i v Kanadě a určitě si nezasluhuje nějaký běloch takovou obrovskou pozornost a zvýšenou péči veřejnosti s kampaní a billboardy po celém městě. Spíš si myslím, že je to zase další takový bič na bělochy, masochismus a sebemrskačství, jako jim říkají to flagelanství nebo flagelace, jak zase ukázat, jaká jsou běloši zvířata z rudy a stvůry, i když ty skutečnosti, které si odhalil a které si zmínil, tak opravdu nepatří k té standardní politice vůbec ne ani trochu. Ale nejde jenom o Indiány, ale o nekonečnou řadu případů, jak ponížit opět rasu bělocha jako takovou rasu prostě a proto ta obrovská kampaň. Znovu zdůrazňuji, já nechci snižovat vraždu kohokoliv, ale přece se tu odehrála řada neobjasněných vražd bělochů a kolem nich se žádné kampaně nevedou, tak na to jsem chtěl jenom poukázat. Ale v souvislosti s tou válkou nebo bitvou proti bělosti nebo whiteness, bojem proti bělosti, co to vlastně vůbec znamená? Protože whiteness, ono se to špatně překládá, je to proti bílé rase nebo zesměšňování kultu bílého člověka poukázáním nebo vyzdvihováním, přeexponováváním těch špatných vlastností bílého člověka, tak aby se mohlo opravdu zesměšňovat a diskreditovat a diskriminovat a prostě všechno na bílého člověka, to nejhorší zlo způsobil bílý člověk. Ten boj proti bělosti, whiteness, tak co to vlastně znamená, kdybychom to měli popsat? Je to vlastně tažení prostě na všech frontách proti bílému člověku, proti kultu bílého člověka, bílé společnosti. No, je to v podstatě pokračování toho, co jsem kdysi zmiňoval při našem asi prvním rozhovoru o Americe a o tom, že vlastně ta diskriminace opravdu tam je, ale diskriminace bílých. A protože teď to akorát se dostalo více na veřejnost a zase si myslím, jako díky Trumpovi to eskalovalo. Byla možnost tohleto eskalovat. Prostě a dobře, tady je vidět, nevím, kdy to začalo, protože já jsem do Ameriky přišel v 90. letech ale, a už to tam probíhalo, ale když si bílí
a žádáš o zaměstnání ve státní organizaci, tak si v podstatě, dá se říct, na konci všech žadatelů. Před tebou jsou a tady se jim musí dát plus, před tebou jsou i původní obyvatelé, to znamená indiáni, ženy, visible minorities, to znamená vizuální minority, a teprve potom je bílý. Jo, a já jsem právě říkal, že je v Americe a v Kanadě rasismus už je jenom to, že na formulář, když žádáš o práci, musíš zaškrtnout, která si rasa. Tak když nemáme rasismus, když jsme si všichni rovni, z jakého důvodu se musím identifikovat, jaká jsem rasa? A tohle jsem zaregistroval, když jsem se snažil dostat práci u některé ze státních organizací, a posléze, když jsem měl svoji firmu, tak jsem se snažil dostat kontrakty pro různé municipality, je místní. Magistrát nebo radnice. Jo, místo jako pro města, pro městské úřady a okresní úřady a tak dále. A znovu jsem se potýkal se stejnou věcí. Když žádáš o státní kontrakt, musíš tam vypisovat spoustu lejster, vyplňovat spoustu věcí, a opět byla otázka. Jste business, který je vlastněný za prvé Native Indian, tím původním obyvatelstvem, nebo je vlastněný visible minority, a nebo je vlastněný ženou, jo, a nebo si Caucasian. Caucasian znamená bílý. Jako, ano. Nevím, odkud to slovo přišlo, nikdy jsem se o to nezajímal, ale prostě je bílý. A takže znovu v případě státních kontraktů nebo kontraktů pro tady tyhle ty věci, znovu zvýhodňují majitele firem podle rasy. Tak máme rasismus, anebo nemáme rasismus? Protože potom v tom případě nemůžeš očekávat, že bílí budou nadšení a tleskat domácí obyvatele, kteří už jsou tam nevím která generace. Nechejme stranou, jak se do Ameriky dostali, ale prostě už dobře tam jsou. Ano, ano. A nejen jsou cizinci ve své vlastní zemi. Že? Najednou zjišťuješ, že kdejaký přivandrovalec takzvaně, teď nechci jako, že jo, já nemluvím hanlivě o emigrantech, ale mluvím tak, jak se na to dívají, jak ti to řeknu mezi sebou. Jo? Ano, tak, ano, protože ano. I já jsem pro ně přivandrovalec, protože mám akcent. Tak kdejaký přivandrovalec vlastně dostane preferenčně práci před nima, protože je zvyhadňován na základě rasy. Můj známý, to jsme se taky o tom bavili, můj známý dělal například vedoucího ve stavební firmě, dělal tam vedoucího určité skupiny. Okay, byla to velká stavební firma. No a vydělával celou dobu slušné peníze. Amerika byla kdysi taková, že prostě manžel vydělával peníze v normální práci, manželka byla doma s dětmi a za to všechno v pohodě si mohli dovolit barák a normální takový rozumný slušný život, že? A takže on vydělával dobré peníze. Najednou peníze přestaly zvyšovat výplaty, no a posléze se začalo objevovat více Mexikánů v jejich stavebních četách. No a jednoho dne mu řekli, Jeff, sorry, musíme se s tebou rozloučit. A on říkal, proč? Oni říkali, no, nemluvíš španělsky za prvé a za druhé nastojíš moc peněz. To znamená, oni si začali najímat Mexikány, kteří jsou daleko levnější, byli ochotni pracovat za daleko menší peníze. O jejich legálním nebo nelegálním statusu tady mluvit nebudeme, že jo? Protože spoustu z nich bylo ilegálně v Americe, to znamená, čím víc ilegálně, tak tím zatím méně děláš, za méně peněz děláš. No a oni měli už připraveného bose pro ně, který buď dělal taky za daleko méně peněz. Že? A takže jak chceš, aby se Američani cítili radostně ohledně multikulturalismu, když tady člověk, který pracoval 20 let v jedné firmě, tak ho vyrazí, protože $20 na hodinu bylo firmě moc platit, když můžou platit Mexikánovi $10 na hodinu.
A pak se vůbec nemůžeme divit, že někomu přeskočí v hlavě a spáchá nějaký atentát v Americe, nějaký bílý heterosexuální pracující člověk. Je prostě už má plné zuby a neví kudy kam, protože po 30 letech zjišťuje, že je nezaměstnaný a v Americe neexistuje sociální zdravotní pojištění, jaksi státní, jako v Kanadě, na rozdíl od Kanady, to znamená, že ti lidé jsou absolutně bezradní, oni v podstatě nevidí co, to znamená, že nějaký labilnější člověk, subtilnější povahy, tak prostě už to nevydrží, přeskočí mu v hlavě a spáchá nějaký atentát, postřílí několik civilů prostě, aby na to upozornil, protože on skutečně neví, což nechci teda omlouvat tím, jo, ale prostě oni se na druhou stranu nemůžou divit, víš, tak to s těmi lidmi zacházejí, s těmi Američany, s těmi starousedlíky. No přesně tak to je, ale není, jako tam byl kdysi dobrý film natočený, Dustin Hoffman tam hrál, jak vzal pušku, jel vystřílet kanceláře do své práce, ale tam to je hlavně ano, to je o tom systému, který jsi zmínil, to je o tom systému, že v Americe není ta safety, ta záchranná síť. Ano, záchranná síť. Není tam, velice rychle upadneš na tvář. Je to o tom, že vlastně Amerika, v Americe žiješ, jako dneska už i v Čechách, v podstatě žiješ od vyplaty k vyplatě, dá se říct, protože máš hypotéku, ten barák nemáš zaplacený, ty máš hypotéku, máš auto na půjčku, máš všechno na půjčku a pokud ztratíš práci a nemáš žádné sociální zajištění, tak během 3 měsíců v Americe ztratíš všechno. Přijdeš o barák, zabaví ti barák, přijdeš o auto, to znamená, že se nedostaneš nikam, nedostaneš se ani do práce, asi v háji. Takže tito lidé, když takhle je s nima zameteno, tak samozřejmě jim přeskočí a jelikož Amerika je v podstatě kultura, americká kultura je kultura násilí a zbraně jsou tam jednoduše k dostání, tak není problém prostě si jít vyřídit účty takto, že jo? A samozřejmě tohle má více aspektů, je to i výsledek toho, že vzdělání vlastně tam bylo permanentně utlačováno za posledních nevím kolik desítek let i v Kanadě snižováno, že prostě lidé nemají příliš mnoho rozumného uvažování a nejsou vzdělaní, že tady v Kanadě to vidím na stavebních firmách, které najímají lidi tady z někde z Kanady, z různých vesnic, z různých končin a ti mladí kluci, to ti můžu říct, když to vidím, to je jak z nějakého špatného filmu, to je banda takových s prominutím, že to musím říct, debilu. To jsou, já normálně na to hledím, to jsou tak hloupí lidé, ale tak úplně, teď to má různé deformace, mají křivé huby, já nevím, jestli to je z drog, nebo z čeho to je, jo, a chování prostě, to je, to hledíš, to je jak z nějakých velice špatných filmů, jako oni jsou třeba, nevím, jestli se to v Čechách promítá, ale možná, že jo, jsou různé seriály z Louisiany, tam těch, co chytají krokodily, a to je přesně takový odpad, to jsou dementi. A jo. Mezi ně se tam dostaneš v Louisianě, třeba tam je to tradiční, tam kolikrát si někde zabloudil a už tě nikdo nikde nenašel. Oni tě tam prostě auto rozebrali na součástky, zebrali ti všechno, co máš, a ti tam hodili, zavraždili, hodili tě tam do bažin. Takže to jsou, ta debilizace toho vzdělání po dekády se tady projevuje takto, že takže nemůžeš očekávat, když navíc ještě filmy a různé pro děti pohádky, tady neexistují pohádky jak v Evropě, to jsou všechno, tam se všechno je střílí a válčí a Rangers a tak dále. Když s tím vyrůstáš, tak já jsem říkal, když vyrůstáš na americké televizi, tak logicky nemůžeš být normální člověk, neexistuje. Takže prostě tohle... rape culture, ano. No a právě když vidím, jak se tyto věci přesouvají do Čech, tak vždycky říkám lidem v Čechách, říkám, jestli tohle se nezastaví, tak se máte na co těšit. Tohle byla jediná výhoda, nebo jedna z možná některých výhod, nevím, ale výhoda komunismu, že komunismus tyto věci jakoby bránil před tím, aby se dostávali do médií, pokud jsem si všiml, takže tohle, ti asi věděli, co to dělá s veřejností, že jo, tady tyhle ty věci, takže možná jako dobře, dejme tomu díky za to, že užili společnost aspoň normální nějakou dobu. Byla ta ideologie jaksi na druhou stranu, ale tyto základní animální záležitosti podchytávaly a to vzdělání prostě muselo být samozřejmě. Možná, když se bavíme o těch finančních stránkách, já bych se tě ještě rád zeptal, abychom to téma stihli, protože už zase nemáme úplně tolik času.
a určitě to bude na nějakou dobu, která zabere povídání o následujícím tématu. Já bych se tě chtěl zeptat, protože ty jsi pracoval a pracuješ ve finančnictví a v této branži máš poměrně veliké zkušenosti. Nedávno jsme aspoň někteří povinně oslavovali takovou tu legrační sametovou taškařici toho 17. listopadu, kdy jedno křídlo komunistů se dohodlo na předání mocenských otěží jinému křídlu komunistů, které si ale předem řádně, důkladně a hlavně prognosticky proškolili a vychovali a tak dále. To nebudeme zacházet do podrobností, to je celkem zbytečné. Ovšem málo kdo si vzpomene na bombový atentát, který se odehrál 30. listopadu 1989, a který jsem zmínil na začátku. Obětí tohoto bombového atentátu se stal Alfred Herrhausen, který je přezdívaný jako poslední bankéř se svědomím. On byl šéfem tehdy ještě západoněmecké Deutsche Bank a možná kdyby Herrhausen ještě dnes žil, situace postkomunistických zemí by dnes byla daleko lepší, než je, protože míra zadlužení postkomunistických zemí je v podstatě nesplatitelná, to Herrhausen prognozoval, předpokládal, a on nabízel řešení, které by v podstatě kazilo plány západních dravců, kteří se vrhli na šťavnatou středo- a východoevropskou kořist, kterou si rozervali na kusy. V čem byl Alfred Herrhausen, tento poslední bankér se svědomím, tak nebezpečný pro tyto kruhy banksterů a v podstatě pro nás tak výjimečný? No, já bych chtěl říct jednu věc a uvést na pravou míru. Já ve finančnictví už dávno nepracuji. Já jsem dělal věci ohledně financí, ale už nic z toho nedělám v dnešní době. Ale k Herrhausenovi. Dle mého názoru je Herrhausen byl vlastně poslední nadějí na nějaký normální systém. Jednak v Evropě a jednak ve světě. Je to velice zajímavá figura, o které jsem se dozvěděl díky italskému investigativci nebo novináři. Jmenuje se Umberto Pascali. Ten se kdysi zajímal o, chtěl napsat jako všichni, chtěl napsat knihu o Kennedy. A dostal se do kontaktu s určitými lidmi, kteří o tom věděli více věcí. A myslím, že jel do Ameriky tenkrát a setkal se tam s nějakým velmi zajímavým člověkem, s nějakým insidem a ten mu řekl, proč seš chtěl napsat od Kennedy? A Umberto mu říká, no, protože chci napsat něco, chci objevit něco nového, něco zajímavého, tam jsou věci ohledně Kennedym, spousty nesrovnalostí, vypadá to, že šel po lidech, kteří ovládají spoustu peněz a tak dále, ovládají spoustu zemí. A ten chlap mu říká, no, jestli chceš napsat něco takového, tak si zjistí něco o nějakém člověku, který se jmenuje Alfred Herrhausen. Říká, to je daleko důležitější. No a to bylo poprvé, kdy onen Umberto Eco o něm slyšel, mám tušení. Říkal, že vlastně nevěděl, o koho se jedná. Takže se začalo to zajímat. No a díky vlastně tomu italskému novináři jsem se o to zajímal i já. A vlastně to bylo šokující, co tohle bylo za člověka. Zaprvé mi neleze do hlavy, jak někdo, kdo byl na takto vysoké pozici Deutsche Bank tenkrát, což Deutsche Bank má i dnes obrovskou moc. A člověk si musí uvědomit, že spoustu bank, jako Mezinárodní měnový fond, Světová banka a veškeré tady ty centrální banky a tak dále, jsou ovládány určitými lidmi a určitými finančními zájmy. A to znamená, Deutsche Bank bude mezi nima a nelze mi do hlavy, jak se tento člověk se svými názory mohl vůbec do takového vedení dostat. To mi je záhadou a nějak pořád tomu nerozumím. Nicméně. No, co já vím, já tě jenom přeruším lehce, jo, protože co já vím, tak Alfred Herrhausen byl paradoxně členem řídícího výboru skupiny Bilderberg. Ano. A byl taky nejbližším přítelem a hlavním poradcem německého kancléře Helmuta Kohla právě. A proto on se tam taky možná dostal, ale je pravda, že s tímto názorem to potom za chviličku budeme probírat. Je to zvláštní, máš pravdu, ano. No, ano, kamarád Helmuta Kohla byl, právě proto oni zastávali jakoby stejné názory, nevím teda, jak dalece Kohl souzníval s Herrhausenem, ale měli být údajně dobří přátelé.
Ale podle toho, co jsem četl, co jsem o něm vyčetl, tak Hrahozen byl velice, byl to sympatiák, byl velice oblíben mezi lidmi, s kterými si potkal, ale byl taky velice tvrdý a nesmlouvavý ve spoustě věcí. Správný biznismen. A v podstatě on zastával strategii, zastával názor, že systém, světový systém ve financích se musí změnit, že rozvojové země a komunistické země nebo postkomunistické země by měly být zbaveny dluhu a měl by se přistupovat k ním úplně jinak, že jejich ekonomie by se mělo pomoct a teprve, až se jejich ekonomie postaví na nohy, tak teprve potom by měli začít splácet dluhy, ale ne takovým drakonickým způsobem, jak se třeba dusí Řecko a podobně. Jo? Prostě úplně jiný přístup. Ano. A když jsem četl ty jeho strategie a podobně, já jsem si říkal, teď to přece stojí úplně proti všemu, co vlastně Mezinárodní fond a Světová banka už po dekády provozují po světě. Teď on se musel, to prostě stojí proti jejich strategiím, jejich přístupům, no ale jemu taky bylo, když začal tady toto prosazovat, tak jemu bylo doporučeno, aby si najmul ochranku a aby jezdil v pancerových vozidlech, že? A jedna důležitá věc, kterou je třeba připomenout, co se týká postkomunistických zemí. On chtěl odlužení postkomunistických zemí, on chtěl jejich zařazení do ekonomického systému západní Evropy. Chtěl, podle toho, co jsem četl, prostě to byl velice férový plán pro východní Evropu. A plán takový, že to vypadá, že ona východní Evropa, takzvaná, jako postkomunistické země, by se velice rychle vyšvihly na úroveň západní Evropy. A tento plán, který měl, byl dělán již dávno před pádem komunismu, poněvadž si musí posluchači uvědomit, že byl zavražděn 30. listopadu 1989. A tyto plány již byly dávno připraveny. A z toho, co jsem četl, tak z místa nehody, on byl zavražděn po cestě na jednání do Deutsche Bank, kdy tenkrát už byla vlastně vyhrocená situace. A on, jelikož viděl, že je proti tomu velký odpor, proti jeho plánům, tak v podstatě řekl, že buď teda končí, a nebo se přistoupí na jeho podmínky. A údajně tohle se mělo projednávat ten den. A po cestě ho nechali zavraždit. V podstatě je to velice zhoda náhod, že to samé se stalo italskému premiérovi, a teď mi zase vypadlo jeho jméno. To také nevím teď. Italský premiér, který byl zavražděn po cestě do parlamentu nebo do jejich kongresu, kdy měl vyhlásit koalici s komunistickou stranou Itálie. Tam se jednalo o nějaké problémy v politice. On byl předtím důrazně varován, zvláště Američany. A Ježíš, to nebyla italská mafie, to nebyla italská mafie, to byly Američané. No pozor, oni to hodili jako vždycky na komunistické jednotky Brigade Rosse, což se později ukázalo, že Brigade Rosse jsou v podstatě, říkám jsou, protože prý dodnes existují. Takže kdyby neexistovali, tak dejme tomu byli součástí ony operace Gladio, to znamená z šedé armády NATO, že Američanů. Ale jmenovali se Brigade Rosse, aby to vypadalo, že jsou komunistická frakce, přitom byly ultrapravicová frakce, že? Ale no nevzpomenu si na to jeho jméno, je to známé jméno, určitě to posluchači budou znát. To znamená, ho zavraždili po cestě taky, oni ho unesli, oni ho nezavraždili toho italského premiéra, oni ho unesli, strčili ho, sebrali ho a po týdnu teprve ho našli, nebo myslím, že přes týden ho našli teprve zavražděného v kufru auta. A před nedávnem vyšel na veřejnost někdo ze CIA, nějaký člověk, a řekl, že v podstatě oni přebírají jakoby
jakoby odpovědnost za vraždu onoho premiéra italského, ale že to bylo nedorozumění, že to k tomu nemělo dojít, protože oni chtěli toho premiéra čistě jenom, aby byl unešen, aby nedojel na to jednání. No a po týdnu prý se, nebo po několika dnech prý údajně se měli tito členové té brigády Rosse ptát Američanů, no tak co s ním? A on tento člověk ze CIA řekl, no my jsme jim řekli, no my už pro něho nemáme žádné využití. Čímž on to omlouvá, že řekl, že mysleli tím, no tak ho pustíte, ho někde vypuste na ulici. A oni to pochopili tak, že se ho mají zbavit. Takže podle tohoto pracovníka CIA to byl omyl, čistě chyba v komunikaci a neporozumění si kulturní, jako jo, že Italo, pro Italy to znamená odkrouhněte ho, pro Američany to znamenalo toho puste. No, takže ten Alfred Herrhausen byl v podstatě zavražděn po cestě na to jednání Deutsche Bank, kdy měl protlačit ty své plány. A měl tam údajně v aktovce 11 stránek nějakého důležitého dokumentu, který se měl týkat, a teď nevím, jestli východní Evropy něco se mi, když jsem se na to díval, už si to přesně nepamatuju, byla tam zmínka i konkrétně o Československu. A těchto 11 stránek se ztratilo z aktovky přímo z místa toho teroristického útoku. Prostě byli tam, když odjížděl z domu, a nebyli tam, když se probírali jeho věci po vyšetřování, při vyšetřování. Takže je velké podezření na to, myslím, že i jeho manželka vyslovila to podezření, že a manželka Herrhausena, že byli vlastně do tohoto teroristického útoku přímo zapojení lidé okolo něho, včetně bodyguardu. Protože tam jelo, já teď nevím, jestli jeli 2 nebo 3 auta za sebou. A to v podstatě by opět rezonovalo s onou vraždou toho italského premiéra, poněvadž manželka italského premiéra veřejně prohlásila po nějakém čase, že na jeho vraždě má podíl jeho přímý kolega a přítel a politický přítel, nevím, nepamatuju si jeho jméno, který měl řídit hledání, pátrání po uneseném italském premiérovi, a řídil to pátrání takovým způsobem, že nemohli nikoho najít nikdy. A ona říkala, že viděla od začátku záměr za tímto. No, vždycky ty nejbližší jsou ti nejnebezpečnější. A co jsem se dozvěděl poté, tento italský jakoby vysoký policista, myslím, že byl, nebo ministr, on byl myslím ministr vnitra nebo něco takového, tak toto pátrání korigoval ve spolupráci s Američany, okay? S americkýma tajnýma službama. A neuvěříš, kdo vedl toto pátrání na straně Ameriky. Vedl to nějaký člověk, o kterém jsme se kdysi bavili, a jmenuje se Steve Pieczenik. Aha. A Steve Pieczenik, pro posluchače, kteří neví tady toto, Steve Pieczenik je původem je Polák, teda, ale vyrůstal nebo narodil se v Americe, už nevím, to si nepamatuju, ale byla to nejvyšší osoba v CIA, která řídila a vlastně dávala dohromady psychologické operace. On byl největší člověk, který řídil PSYOPs pro CIA. Takže tento, a je to ten samý člověk, který 5 dnů před americkýma volbama v roce 2016, kdy všichni, včetně mě, si mysleli a věřili tomu, že vyhraje Hillary Clintonová, vyšel na veřejnost a dal na veřejnost video, kde řekl, že v Americe došlo k převratu před mnohými lety nebo dekádami, kdy takzvaní neokonové postupně obsadili místa v justici, v policii, v tajných službách a podobně, infiltrovali. A postupně vlastně otočili Ameriku úplně jiným směrem a takzvaně ji unesli Ameriku. Ano. A říkal, že dost je dost, že tímto tito lidé končí,
že Hillary Clintonovou do Bílého domu za 5 dnů nepustí, že ji zastaví. Mluvil, o kom mluvil? On říká, mý kolegové, všichni z různých tajných služeb a FBI a veškerých tady těch NSA a podobně, říká, jsou mezi náma lidi, kteří ve těchto organizacích pracovali a pracují, kteří nesouhlasí s tímto únosem Spojených států, který proběhl a s touto infiltrací těchto parazitů, a my je zastavíme. A on řekl přímo na tom videu, říká, vzkaz pro všechny okolo Hillary Clintonové, we got your number. To znamená v překladu, v volném překladu, to by to znamenalo, my víme, kdo jste a my po vás půjdeme. A když jsem to video viděl, tak jsem si říkal, tenkrát jsem ho Steve Pěčeník, já jsem si právě díky tomu videu zjišťoval, co to je zač. A říkal jsem si, to je nějaké divné, on už je chlap v důchodu, ono mu asi přeskočilo. No a světe div se, za 5 dnů vyhrál Trump. Takže tenkrát jsem se zarazil a říkal jsem si tady mě, a právě proto jsme, když jsme se o tom tenkrát bavili, tak jsem ti říkal, že buď jsme svědky, vyhrou Trumpa jsme buď svědky dalšího velkého podvodu jako s Obamou, anebo jsme svědky začátku revoluce. No jestli si pamatuješ, tak jsem ti taky říkal potom po nějakém čase, že vlastně to vypadá, že v Bílém domě a ve všech těch organizacích Pentagonu a ostatních věcech dochází k lítému boji na život a na smrt mezi dvěmi skupinami lidí. Mezi skupinou lidí, které popisoval a reprezentoval onen Steve Pěčeník, a mezi skupinou lidí, pro které sloužili Clintonovi a tak dále. Že? Takže v podstatě po těch letech musím říct, že verze 1, to znamená, že jsme svědky podvodu, se byla špatná a že opravdu jsem měl pravdu v tom, že došlo vlastně k začátku revoluce v Americe. Takže tento Steve Pěčeník vlastně řídil onou vyhledávající operaci onoho italského premiéra a pravděpodobně asi tak, aby ho nenašli. Takže dneska, když už o tom mluvíme, takže v podstatě to jsem chtěl říct, že to je takové srovnání, taková zajímavost s vraždou Alfreda Herhausna. A ona, vražda Alfreda Herhausna proběhla tak, že vlastně na zvyšetřování vyšlo najevo, že taška, která byla pověšena na bicyklu, který byl postavený na kraji cesty, explodovala. V této tašce byla nálož s takzvaným talířovým, jakoby takový talíř měděný, nebo z čeho to bylo, který vlastně proletěl oním pancéřovaným autem. V podstatě závěry vyšetřování byly, že tuto nálož, která musela být spuštěna laserovým paprskem, a takovýto způsob nálože mohli vyrobit a umístit pouze dvě organizace, buď to CIA nebo Mossad. Že nikdo jiný to nebyl schopen udělat, kdežto oficiální verze vyšetřování zněla, že to byla nějaká teroristická skupina, zase něco jako Brigáda Rossa, ale něco jiného. Jasně, jasně. Totiž já, když jsem studoval tu techniku, tak v podstatě jsem se dopátral informace, že ta bomba byla s přesností setiny vteřiny odjištěná takzvanou Mišny-Šardovou metodou. To je Mišny-Šardová metoda. To byla přesně ta metoda, kterou ta bomba byla odjištěná, 7-kilová nálož, která byla položena na zaparkovaný bicykl v té tašce, přesně jak si říkal. A Láďa z Kanady zůstává naším hostem a provází nás dnešním večerním vysíláním na Svobodném vysílači, za kterého vás zdraví Vítek. A my se bavíme o bombovém atentátu na Alfreda Herhausna, takzvaného posledního bankéře se svědomím. Alfred Herhausen byl paradoxně členem řídícího výboru skupiny Bilderberg, jak jsme zmínili, a byl také nejbližším přítelem a hlavním poradcem německého kancléře Helmuta Kohla. A tady mapujeme vývoj, kdy v roce 1989 vznikl konflikt mezi západními kapitálovými strukturami, kdo ovládne vznikající nové trhy v postsovětském bloku, zejména finanční odvětví, no a tím pádem i vliv na politickou moc. Probíhalo sjednocení Německa tehdy v tu dobu, listopad 89, vznik nové Evropské unie, to znamená konec silné marky, a proti sobě stály dvě skupiny s rozdílnou strategií. Jednak Němci s částečnou podporou Francie, Francouzů, proti Anglii
angloamerickým kruhům. Alfred Herrhausen podporoval vznik jakéhosi nového Marshallova plánu. Jehož hlavním bodem bylo odepsání dluhů postkomunistických států. A druhá skupina s odpuštěním úvěru vůbec nepočítala a naopak roztočila ekonomiku poskytnutím nových sérií půjček a tyto kruhy samozřejmě zvítězily. Ty půjčky, jak víme, jsou nikdy nesplatitelné. Takže jsme se správně zadlužili u těchto správných angloamerických finančních struktur a stali jsme se vazali s nikdy nesplatitelným dluhem. A proto vlastně byl Alfred Herrhausen odstraněný, protože on chtěl jaksi odepsat nebo minimálně počkat a ne tak drakonicky splácet ta zadlužení postkomunistických zemí, zemí postsovětského bloku. A Alfred Herrhausen tyto svoje představy prezentoval zástupcům Světové banky i na setkání skupiny Bilderberg, ale tady tvrdě narazil. Nicméně cílem atentátu měl být sám německý kancléř Helmut Kohl, který ve svých memoárech taky popisoval, jak na summitu Evropského společenství ve Štrasburku v prosinci 89 zažíval svoje nejčernější chvíle. On tam popisoval, jak většina těch evropských lídrů se k němu chovala rigidně a odmítavě. Takže tady si začal psát osud vlivu a politického uspořádání nejenom v České republice, kdy se tu prosadil vliv angloamerických finančních kruhů, které nás totálně zadlužily a v podstatě vyhráli ten boj o ovládnutí těch našich trhů v podstatě střední a východní Evropy. Ano, já si myslím, že, nebo myslím, mám takovou vnitřní debatu o tom, kdo byl opravdu cílem onoho útoku, protože v podstatě oba dva, Helmut Kohl a Alfred Herrhausen, byli proti zavedení eura, pokud jsem to dobře pochopil. Oba dva měli velice podobné názory. Herrhausen nesouhlasil tak nějak s provedením evropské nebo zavedení Evropské unie směrem, kterým to bylo zamýšleno, pokud vím. A z toho, co jsem vyčetl, tak po vraždě Herrhausena Helmut Kohl otočil a začal podepisovat v podstatě, dá se říct, jako co mu bylo dáno na stůl. Takže otázkou je, jestli byl účel zbavit se Herrhausena jakožto nebezpečí pro ony finanční zájmy, anebo jestli to byl signál Kohlovi, aby otočil, aby zmírnil svoji rétoriku a aby pěkně se zařadil zpátky a dělal, co se mu řekne. To prozatím nevím, ale mým takovým přáním by bylo někdy se dozvědět více od jeho manželky anebo od jeho teď jsem zapomněl, jestli má dceru nebo děti více, nevím, ale shodou okolností a jeho manželka otevřela, nevím, jestli by se tomu dalo říct nadaci, ale má něco otevřeného v London School of Economics, podle toho, co jsem viděl. Škola, kterou studovala mimochodem Jana Maláčová od nás, stejně tak jako George Sereš, ještě v 50. letech. To je ta jedna v podstatě z páteřních univerzit lidí od Bilderbergu a těchto dalších skupin trilaterálů a tak dále. Tak. Takže ona má něco s nima společného, to vypadá, a myslím, že tam otevřela, já jsem se na to nedíval už dlouhou dobu, ale mne se to jméno Alfreda Herrhausena, pokud si dobře vzpomínám, takže by mě zajímalo, tam bude jako samozřejmě spoustu neznámých, že? A říkal jsem si, že takovým mojím přáním by bylo opravdu slyšet jí v soukromém rozhovoru nějaké další detaily, pokud ona nějaké zná, že? Možná třeba v nějakých memoárech, pamětech odhalí nějaké skutečnosti. Takže abychom to shrnuli, zahraniční zadlužení postkomunistických zemí je dnes řádově několikanásobně vyšší, než bylo v roce 1989. S tím prostě nikdo nic neudělá, můžeme se všichni stavit na hlavu, prostě je to tak. A prakticky nikdy nesplatitelné, což představuje obrovskou zátěž. Je to možná i proto, že poslední bankéř se svědomím Alfred Herrhausen byl zavražděný precizně připraveným bombovým atentátem na konci listopadu 1989. V podstatě dochází k tomu, že nejenom, že jsme vazali těchto angloamerických finančních kruhů, ale když bychom náhodou projevili odvahu pro něco více si prosadit, nabrali bychom dech, zmátořit třeba české zemědělství, větší potravinovou soběstačnost nebo energetickou soběstačnost, prostě bychom zlobili v úvozovkách, tak ti bankstři prohlásí,
že se snížila ekonomická stabilita v zemi třeba, no a sníží nám rating důvěryhodnosti. Jenom tak jednou čárkou během jedné vteřiny místo dvou áček nám dají třeba tři áčka a šup, už máme během jedné vteřiny o 100 miliard vyšší státní dluh. Jenom proto, že jsme se v něčem zásadním postavili na zadní. Takže politický establishment je limitovaný a v podstatě drží nás pod krkem libovůle bankstrů, kteří, pokud budeme zlobit, nám zvýší rating, nebo sníží, nebo zvýší rating zadlužení, tak. A tím narostou pouhé úroky, které ani ty se nám nedaří splácet. K té dlužné částce, k té samotné dlužné částce, my se ani nedostáváme. My splácíme pouze jenom úroky, abychom ji spláceli. Takže to se potom člověk ptá, jaký vůbec má manévrovací prostor česká vláda prosazovat národní zájmy, dokud nám to tato škrtící smyčka bankstrů dovolí a trochu kyslík v podobě té smyčky neutáhne, nepřidusí. Jo, tak fakticky všechno to se dostává úplně k tomu jádru, úplně k tomu nejzákladnějšímu jádru, do jaké míry má naše vláda, jakákoliv vláda, pravice, levice, to je taková v podstatě jenom hra, a do jaké míry mají svázané ruce těmito závazky v podobě půjček. Manévrovací prostor není žádný, to je jednoduché, to je jako, já vždycky říkám, svět je velice jednoduchý, na tom není žádných velkých teorií třeba. Je skupina lidí, kteří ovládají finance, je skupina lidí, kteří vlastní banky a ti si přitvářejí všechno k obrazu svému, ti vlastní politici jsou zaplacení, vybrání a zaplacení, správní politici a tak toto funguje. Tady byl na Stanford University, nebo která to byla, tak tam mluvil spoluzakladatel Facebooku, který je shodou okolností z Ottawy, z Kanady. Je to kluk, který je původem, já nevím, jakým jeho rodiče jsou od někud z Indonésie nebo z Indie, nebo já nevím odkud. A tak to neříkej, odkud je, protože to tak, aby se neurazil. A jeho, jako byli chudí, jeho otec byl nějak alkoholik nebo něco, já nevím, měl nějaké problémy. No a tento kluk se jako náhodou dostal do jedné firmy, technologické a na IT, myslím, že to byla firma, a potom se dostával nahoru, seznámil se s majitelem té firmy a dostal od něho nějaké nápady. No a prostě dobře, stal se spoluzakladatelem Facebooku. No a dneska je to multibilionář, že jo, odešel z Facebooku už dávno, ale co on říkal těm studentům? On jim řekl, dívejte se, já vlastním spoustu firm, jako dělá různé programy, a říká, proč to všechno dělám? Protože chci mít co nejvíce peněz. Jo, oni se tam smáli. On říká, jestli si myslíte, že vy z elitní univerzity tady se svými diplomy z jedné z nejelitnějších univerzit na světě, že budete nejchytřejší a že uděláte nějakou změnu, že budete měnit svět nebo něco, říká, tak já vám řeknu teď hned, že neuděláte vůbec nic. Říká, jediní, kteří mění svět, tak je okolo 150 lidí. Říká, já většinu z těch lidí jsem potkal. Říká, to jsou lidé, kteří mají neuvěřitelné prostředky finanční k tomu, aby si přitvářeli svět k obrazu svému. Jsou to lidé, kteří vlastní banky, kteří vlastní spoustu věcí a kteří vlastní politiky. A říká, a já když jsem tady toto viděl, tak jsem si říkal, OK, já chci přetvořit svět k obrazu svému taky a tak budu pracovat silně na tom, abych byl jedním z nich, abych ten svět přetvořil taky. On říká, já když jsem ty lidi poznal, říká, není to, že by byli spoustu nich špatní. Každý má nějaký svůj myšlenku, jak chce, aby svět vypadal podle něho a snaží se ji prosadit. Teď jde o to, jestli ti lidé opravdu ten svět chtějí vytvářet pro to dobro nebo pro ten vznešený cíl, zlepšování podmínek života lidí na Zemi třeba v některých koutech planety Země, anebo jestli to dělají pro zisk, protože třeba George Soros, mnoho lidí si myslí, že on to dělá právě proto, že chce jaksi podporovat multikulturalismus, já nevím, nějaké menšiny, barevné menšiny, LGBT a tyto věci v rámci aktivistických neziskovek politických, ovládat politické procesy jakousi paralelní řídící mocí. On to dělá pro zisk. On postaví dvě skupiny naproti sobě, nejdřív rozpoutá chaos, to je takzvaný krizový scénář. On vytvoří krizi a následně nabídne řešení. A oboje dvě varianty financuje on sám. Investuje menší částku pro to, aby mohl následně vydělat větší částku na
vylepšování těch podmínek a zlepšování té situace, politické situace, vývoje právě na základě toho krizového scénáře, který předtím on sám buď vytvořil, anebo ho pomohl vytvořit. To znamená, že on to dělá čistě pro ten zisk. Na jedné straně investuje, na druhé straně jak se investuje menší částku pro to, aby mohl následně vyřížovat a vydělat částku daleko, daleko větší. A potom ještě vypadá jako ten filantrop, který pomáhá zlepšovat podmínky života lidí na zemi tím, že v podstatě přispívá k tomu míru, ale k míru díky krizovému scénáři, díky krizi, které on sám vytvořil, anebo spolu vytvořil, pomohl vytvořit. Jo? Takže to taky záleží, proč to ti lidé dělají v podstatě, jestli pro zisk, anebo opravdu mají nějaké vznešené cíle. Jo? No je to, jak ten spoluzakladatel Facebooku říkal. On říkal, že mají různé zájmy, různé záměry, různé cíle a prostě a dobře se to snaží potom protlačit a protlačit svým způsobem, že? A využívají k tomu čehokoliv, jakýchkoliv prostředků. A takže byl třeba rozhovor s člověkem, který 30 let dělal pro Světovou banku, jmenuje se Peter Koenig, je to Švýcar, a ten říkal to samé v podstatě, ten říkal, že svět řídí pár lidí, kteří vlastní Světovou banku, Mezinárodní měnový fond vlastní, jako laicky řečeno, jo. A kteří vlastně využívají Světovou banku a Mezinárodní měnový fond k financování věcí, k financování jejich zájmu, k financování toho, co oni chcou. A on tam přímo řekl tenkrát v tom rozhovoru, to je rozhovor z roku, myslím, 2016, tak on tam přímo řekl, vemte si takovou Ukrajinu a Majdan. Bez nás by se to nikdy nestalo, žádný Majdan by nikdy nebyl. Ale protože jsme dostali příkaz financovat věci okolo Majdanu, tak byl Majdan. Takže právě proto říkám, svět je velice jednoduchý, tam nejsou třeba žádné konspirační teorie a podobně, to je jednoduché, je určitá čas určitými zájmy, je to tak, jak říkám, od dob králů a knížat se vůbec nic nezměnilo, králové si financují ty svoje místní družiny rytířů, ano, rytíře a tak dále, a ti pěkně ždímají a utlačují chudinu a berou od nich daně a tak dále. Nic se nezměnilo, akorát se změnil trochu obraz a válka mezi nima probíhá, války mezi nimi probíhají dále. Přesně tak, ale aristokracie, v podstatě ty vrstvy pořád existují. Já bych jenom náš pořad zakončil nápisem, který má Alfred Herrhausen, poslední bankéř se svědomím, vytesaný na jeho skromném náhrobním kameni. Musíme říkat, co si myslíme, musíme dělat, co říkáme, a tím, co děláme, musíme také být. Já myslím, vážení posluchači, že tímto se můžeme inspirovat a tímto můžeme tak trošku lehce pateticky, ale právě do budoucna si myslím, že tohle rčení nebo tento nápis může charakterizovat naše celé vysílání i to, co děláme, čím chceme být a to, co vlastně prosazujeme. Tím bychom mohli zakončit dnešní pořad. Láďo, já ti moc děkuju, že jsi si s námi popovídal. A budeme se těšit na nějaké novinky z Kanady příště na Svobodné vysílači. Výborně, loučím se s tebou, Vítku, loučím se s posluchači a zatím nashledanou. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete zavítat i na můj YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Tady prosím klikněte na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, myslím, že to je. Abyste se stali členy kanálu Svobodného vysílače a nezmeškali tak žádnou z řad premiér, které pro vás chystáme a které pro vás budeme vysílat. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Láďou z Kanady. Přeju vám příjemný poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.